do třetice všeho dobrého. Je tady zase jakási roadshow na roudné, neboli pořád vaše ulice, u kterého vás vítá Plzeňák Richard. No, vítá ten, který zavítal právě zase na roudnou. Abychom si popovídali tentokrát, přátelé, o dalších a dalších zajímavých službách, obchodech a věcech, které tady můžete potkat. No a já jsem potkal velice vlídně vyhlížející vůz, nepřehlédnutelné barvy, Žlutá na semaforu znamená připravit se, takže připravit se a jedeme. Přátelé, já od malinka jsem takový brouček, že jo? No tohle to je vůz brouček. No a doma mi říkali broučku a vy říkáte možná broučku vašim zákazníkům, přátelé, žáčkům, abych to vysvětlil. Tady ten pán je Oldřich Žáček, majitel vlídné autoškoly, která třeba používá i tento vůz brouk. No a než by vám fouk takhle do terénu, tak se zeptáme, kde se vzal ten název Vlídná autoškola. Název Vlídná autoškola mě napadl v momentě, když jsem se od své žákyně dozvěděl, že není obvyklé se chovat slušně k žákům, není obvyklé jim vykat a tak mě napadlo, že udělám Vlídnou autoškolu, která bude znamenat slušné chování k žákům. Nic víc, nic méně. No ve vlídné se rád každý vzhlídne, možná ale předtím musí k vám být nějak nalákán. Vylákáte na nízkou cenu, anebo spíš na opravdu kvalitu té výuky? Já se právě snažím, aby ta výuka byla kvalitní, aby ten žák dostal to, co by dostat měl. Zákon nám naprosto přesně předepisuje jak má probíhat teorie, jak má probíhat praxe, tam jsou předepsan hodiny, výuky, předměty, výuky, tak se snažím, aby to bylo podle toho zákona, tak aby ten žák do toho provozu šel a něco za sebou měl. Takže když k vám přijde žák, tak umí se rozjet do kopce přes ručku, má praxi i třeba s jízdou na dálnici 130 a podobně? Přesně tak, začíná se na trenažeru, pak na cvičišti, pak se jezdí do mírného provozu a já mám rád výcvik, který pokračuje postupnými krůčky a zlepšuje se a zvyšuje se náročnost. A upřímně, pustíte do provozu někoho, kdo to neumí? Uh, nepustíme, protože zkušební komisaři jsou přísní. Ale vy, myslím, jako lidsky, jako člověk? Lidsky ne, lidsky samozřejmě je to určitá zodpovědnost a kdyby člověk to dělal špatně, nepřipravil ty žáky, tak by se mohl dočkat toho, že ho nakonec jeden žák přejede. To znamená, pro rodiče, kteří zvažují, kam dát své dítko do autoškoly, je to dobrá volba. Tady ten chlap, tam se podívejte, jo? ten myslí na vaše děti opravdu tak jako na své, kdyby se učili. Důležité je, aby člověk při výběru autoškoly nekoukal jenom na cenu, ale vlastně koukal na to, co za tu cenu v ta autoškola nabídne, jaká služba to bude. Běžné je, že v některých autoškolách se nedělají jízdy do kopce, nedělá se teorie, nejezdí se po dálnici, neučí se parkovat, ale cenu mají nízkou, že jo, která je na lánku. Takže U vás od začátku ten žák má jasně jako promítnutou koncepci, co ho čeká. Jo? Ano, já mám připraven harmonogram výuky, kde je přesně dáno, kde se to bude dělat, kdy se to bude dělat, co se tam bude dělat. Takže nestane se, že by jezdilo v autě více žáků a nestane se, že by jsme jezdili jen tak městem bez ladu a skladu, bez cíle. Mám připraven trasy, kde budou přesně dan křižovatky, aby se žák naučil odbočovat vlevo, vpravo a měl tam všechny ty nástrahy, které tam můžou být. To říká svým budoucím žákům Oldřich Žáček z vlídné autoškoly, která má otevřené dveře pro každého nového zájemce. A když říkám otevřené dveře, tak se do dalších, ale úplně jiných, ještě narodné právě teď podíváme. Každé dveře otevírají nové možnosti do vašich domovů, bytů chalup, baráků, domů. No, každé dveře mají navíc kliku, ale já mám také kliku, že jsem se právě dostal tam, kde dveře kliky prodávají. A nejen dveře kliky, tady prodávají i teplo vašeho rodinného krbu, jak se říká. Dobrý den, milí přátelé. Den. Plzňák Richard zdraví. Medvěda Honzu a Miladu Suchou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže někdo třeba má okno, jo? jo, třeba neví přesně, jaké dveře koupit, plave v tom, tak aby ho neměl, aby měl jasnou představu, jaké dveře si u vás může koupit. No, může si koupit u nás dveře všech výrobců, kteří jsou tady v České republice, těch významných, který máme už přes 20 let osvědčený a máme s nimi jenom dobré zkušenosti. A vás se zeptám na ty krby, na to teplo rodinného domova, nebo jak se tomu říká, že jo? Říká se tomu všelijak, ale hlavně, že je Tady to, sála, je teplo. Tady to no. sála. <laughs> Jsou to kanadská kamna, které jsme přivezli do Plzně, aby jsme i plzeňanům ukázali, jak v Kanadě umí teplo. A v Kanadě tam ho opravdu umí, protože tam ty zimy jsou asi úplně jiné než u nás. Ale nejde asi jenom o to, aby bylo teplo, ale aby to bylo hezké, aby to ladilo. Takže kam všude je určen třeba zrovna tento krpa, a čím je zajímavý? Tak e, tento krp je z své velikosti určen zhruba do rodinných domků, který mají kolem těch 100 metrů čtverečních podlahových plochy. Používá se jak do sálů, v restauracích, v hospodách. Prostě už tou velikostí odpovídá tuto ploše. E, pak, když by to mělo být e, u menších prostor, jako jsou byty, tak jsou to méně výkon kamínka, který taky vyrábí dění, který vlastně jsou od těch 5 kW do těch 11 kW. Vidím, že jste zdravě hrdí a pišní na vaši prodejnu. Čím je vaše prodejna výjimečná? V naší prodejně je vždy teplo. I v zimě otvíráme dveře na chodník a tím vítáme naše hosty, protože tady topíme kanadskými kamny od firmy Regency, také tady prodáváme firmu Pacific Energy, což jsou dva nejznámější a největší výrobci kanadských kamen. Hmm. A čím jsou výjimeční? No, ty kamna jsou hlavně výjimeční e, technologií hoření. To znamená, když to řeknu jednoduše, večer přiložím a ráno přikládám na žhaví. Popel vynáším až jednou za měsíc, hoří mi klidně 12 hodin a mají hlavně do životní záruku, což se dává dobrý jméno mě nebo nám jako firmě, která prostě se tím může prezentovat. Znamená to, přátelé, že co se týká dveří a kamen, tady je habaděj možností. Přijďte sem někdy kouknout. No a tady kousek otuť je pak ještě jedna firma, úplně jiná, a ta se jmenuje Habakuk. Když je něco na vodě, tak je to takzvaně nejisté, ale na těchto člunech si můžete být i na vodě jistí. A kdo to jistí v zákulisí v této prodejně, to se dovíme. Jistým člověkem, který to tady jistí v tom zákulisí, je Člověk, který je hrdý na svoji prodejnu, jmenuje se Martin Hrdý. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste hrdý proto, že se vaše prodejna v rámci regionu drží e, spíš na špici. E, jak to je tedy a co zatím vše je za starosti? No tak určitě těch starostí je okolo mnoho a je to spoustu úsilí od rána do večera, kdy připravujete zboží, objednávky a věnujete se hlavně lidem na prodejně. To znamená, že máte široký sortiment, díky tomu je tolik práce a ten je tedy jak velký, protože teď třeba sedíme v tady těch pohodlných křesílkách a si říkám, tam by mohla být televize, ne. Tam je rybník, tam je řeka, jo, naproti. Tak, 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 přesně, jak to vidíte. Takže i čluny velké. A co vše je tady rybářů vás může koupit? E, tak samozřejmě může tu koupit od drobných příslušenství, který potřebuje v té specializované jakoby tématice svého rybolovu, plus samozřejmě i rekreační čluny, přístřežky, bivaky, křesílka, lehátka, všechno, co k tomu potřebuje. A může jen tak přijít a říct, podívejte se, já bych chtěl začít s tím rybařením. Opravdu i takový lajka, vy se ho ujmete s pochopením, přestože jste opravdový profík, vy sám jako rybář, a dáte tomu člověku kus vašeho rybářského srdce? No tak určitě, od toho tady jsme. A díky tomu, že už to děláme dlouhé leta, prakticky jsme měli minulý týden zrovna výročí 10 let, od založení prvního obchodu, tak nás to prostě baví a dokážeme těm lidem poradit od A do Z. Váš nejmilejší úlovek za váš život? No tak samozřejmě nejcennější je asi kapr, kterýho jsem chytil, který vážil 32 kilo a těch úlovků je spousta, no, spousta. Tady ale, tohle byl asi nejcennější. Tady ostatně za námi se podívejte na zeď, přátelé. Podívejte se tam na tu velkou fotku, to je co? Uh, to je kapr, kterýho jsem chytil loni na jaře a vážil 28 kg. Tedy tady jenom máme důkaz toho, že tady to jistě jistí, co se týká rybaření, opravdu všichni, kteří tady dělají. A navíc je tady hezké posezení, takže tady si člověk i tak hezky zamedituje. Ostatně o to v té rybařině také jde, že jo? Tak je dneska spousta lidí, kor takhle z těch vě větších měst, hledá odpočinek u té vody v klidu, vypadnout z toho stresu, tak to, jak se říká, a prostě vypnout. Kolikrát to není ani o rybách, ale bej tam. No prostě, přátelé, rybaření to je přímý kontakt s přírodou. Kapři se nedají chytat přes internet. Myslím, že zatím ještě ne. No ale co se dá přes internet, přátelé, chytit, tak to je třeba zájem o stránky seznam.cz. Všichni velice dobře víme, kde je Roudná. Teď už také všichni velice dobře víme, kde se na Roudné nachází seznam CZ regionální zastoupení. Jehož manažerem je pan Radek Rychecký. Dobrý den. Dobrý den. My jsme se právě dověděli, že se přes internet nedají chytat ryby. Nebo už třeba Seznam.cz CZ v tom nějak pokročil? No, a ryby přímo nechytáme, a určitě u nás najdete firmy, které vám poskytnou tu, ten luxus si zachytat někde ryby. Když si představím stránku seznam .cz, tak samozřejmě leda tak na monitoru mého počítače. A vůbec v té chvíli nepřemýšlím o tom, že za tou stránkou jsou konkrétní lidi, konkrétní kancelář, kde se děje ten vztah s tím klientem, ten obchod a další takovéto komunikování naživo. Tady se to děje a co vše se tady děje? Tak jsme regionální obchodní zastoupení, takže naším hlavním cílem je to, že kontaktujeme klienty a domluváme se s nimi osobní schůzky, zjišťujeme jejich potřeby a na základě těch potřeb jim nabízíme kompletní řešení na míru, tak aby jim to co nejvíce vyhovovalo. Jaké služby konkrétně nabízíte vašim klientům? Tak klientům nabízíme služby podle jejich potřeb, ale v portfoliu máme široké, například banerovou reklamu na úvodních stránkách seznamu nebo i na dalších možných podstránkách a dalších webech. Zároveň nabízíme proklikovou reklamu, pomáháme s výrobou webu klientů. Co se týče další reklamy, tak máme katalog firm, který je zrovna nový a je hodně využívaný. A také samozřejmě pro e-shopy srovnávače zboží. Nezdá se mi to, že vlastně už seznam CZ tak trochu šlape na paty i některým velkým televizím? Určitě se vám to nezdá, je to tak. Šlapeme na paty nějakým menším televizím, chystáme se samozřejmě i na ty větší a nejenom šlapat na paty, ale i předehnat. A já za tu naší TV Plzeňská jedna říkám, že rádi s vámi budeme soutěžit o to místo na tom trhu, protože soutěž to je život, život to je vzájemný respekt, to je práce a žít nás baví. Naprosto souhlasím. Vedle sebe, no takže přátelé, ale to platí navzájem úplně mezi všemi Plzeňany a v tom našem regionu. No protože když budeme soutěžit, budeme pracovat, tak se vzájemně můžeme okukovat a inspirovat. No a my budeme mít radost, když TV Plzeňská jedna o tom může i nadále vypovídat. Třeba i v dalším pořadu Vaše ulice.